se asi nevešli všichni tady na tu motorku s sidecarou. Řvou tady. Jo, slyšíme. Já jsem tady sundal. Byli u bazénu, ne? Jo. Obcházím barák z druhé strany, jo. Jo, Hele, tak to- pojď, Kvasa, tady ti leží to v baráku, jo, tam Jsem máš u volat. bazénu. Počkej, Tak dovnitř. počkej. Jste šli dozadu? Je to ono? Jo, mám to hotový. A ještě Kvasa? Klasa je vevnitř, teď u televize, jsem tu u televize. Tady. Smartphone mám vzít. Smartphone? No. Tak to je jiný, Máš něco jinde. jinýho. To je v Já jsem- já jsem to říkal, v Erice, Vila Erika. Tohle je. Jo, Je tak, tady naproti, ne? Ta zamkla. no, myslím, že jo. Tak pojď. Tak všichni zase ven. Ty vole, to je. Ty, Asi já je. nevím, za kým mám běžet, vole. To je- Zkuš se vybrat 3 až 4 lidi. Počkej, co to je? Vila Katerina, tady toto? No, to taky Jo. odemkni, ať se to všichni proběhají, kdo tam nic se nemají. Ty Ještě vole, se jedno, nevejdou, no. co tady seš prajcli ve dveřích. Bože, jo. Jdeme to tady zbourat a pak jdeme dál, prostě jdeme rabovat. Tady je sedačka, tady bys měl mít ten telefon asi. To je NPCčko? Nebo papír. Jo, všechno Jo, AIčko opět se- střílejte, jak uvidíte. Tak Jo, jsem u tady něj, jo, normálně- to- Něco tady tam normálně bylo, jsou, nevím, jo. jestli to od nás, nebo jestli to je NPC. Brácha, ty tady něco máš těch chvíle, ne? Taky. Já už Bobeš. jsem sebral. Healuješ, Cože? jo? Já už jsem Jo, měl jo. kazetu, tu už jsem si sebral. A máš tam ještě něco? Tady? Ne. Takže a ten Kvasa, ten má všechno? Ne, já potřebuju tu vilu. Jak se to jmenuje? Eriko, Vila Erika. Není to ta úplně na konci tady, přes ten kanál vodní? Jo, já už Vzadu? to nepamatuju. Asi jo. Počkej, No, jak tak se jmenuje tam- tady ta? Katerina, myslím, ne? Katerina. Je to velká, má černou střechu ta Erika, nevíš? A Není není to tady ta... nahoře, že? Tak No, jdu ta na nahoře. cestu. Počkej, já tam doběhnu a se podívám, jestli tam není. Jsme všichni pohromadě, Ne. tak to bude průser. Erika, tady nahoře to je, pojď, No, Kvasa. pojďte nahoru za Já mnou. počkám tady v té nahoru. vile, já jdu políbit dceru na dobrou noc. Jedno před náma vůbec ne. Jo, jsou tam kluci. Pojďte, to je ta horní vyrastil, Erika, ta no. druhá velká. Jo, to je nějaký pohodem mýkaný, ne? Ne, jsem to otvíral teďka. Tady ta Ale- je vždycky odemčená, Jo. Erika. Jenom ta Tady. spodně zamkla. Tady v chodbě je křeslo a tady by měl být papír anebo mobil. A je tam i trezor, tak si vyberte i ten trezor, jo? Tady by to mělo být. Slyším, už ho někdo otevřel, ty vole. Jo. Kdo to byl? Až venku to bylo slyšet, ty vole. Jo, To je starý ten trezor, no. jo, mám to, Už je mám prázdný. telefon. A kde? Dobrý. Já jsem Trezor ještě neviděl. Jo, Trezor. Ten je tady, co jsem zahlíd. Tady ne. Ty vole. Počkej. Tady Vlevo. dva zůstali v ty druhý vile. Nevím, kdo to je. Jo, tohle je Trezor, jo. Aha. To je ten malý černý zmrt, jo. No, Ale nic z něm není. druhý. Kdo teďka běží tady? Mrtvej. Jo, crazy, ty vole, na tebe jsem zapomněl úplně, jsem si říkal, kurva, kdo tam ještě to. Musíš říkat, že ty jsi Kolik tam ještě bývá v tom Trezoru? Teď tam byla trojka. No, v těchto těch oblastech, trojka, kde jsou 7. vojáci, jinak tak 1700. A tady jsou, myslím, 4 trezory v celkem v těch vilách, no. Pánové, běžím po ulici nahoru. Jo, pojď na tu Eriku. Já ti vyjdu, ať nestřílej, jo, jsem to já tady. Kolik nás je? 2, 4, 5 tady v Erice. Bacha, je tady někde. Pravá. Jo. Jsem vyplej, ty vole, je to možný? Jo, za plotem je tam, přes cestu. Naproti nám. Vidím ho, běží.
Chudák Colin. Šel mi jenom ukázat, kudy. Ty vole, no. Ano. Já jsem se tam producíroval, abys mě dobře viděl, ty vole, a hlava. Jde směrem k tomu východu tam. Ale už řval, tak asi je po něm, ne? To už řvali jeden, to už 2 přiběhli takhle. Naběhá tam, ne? To budu tady. Tady je jeden down. Ale to je už ode mě. Ale pojďte radši zpátky do vily, počkáme tady na Kulina. Žádný kontakt nemám. A to běžte na hotel nebo něco? Na hotel. No nevím, co, běžte do vily. Tak dobře, běžte do vily a zkontrolujte si tasky, jestli tam nemáte task ohledně těch vil. Mám si sebou vestu, máš jí v hajzlu. Pozdě. Ale díky A bohu. 6%, no. Vesti. A tady dole není v té vile dole by měly být bedny, ne? Ty nebo spodní se vile pletu. tam na kraji jsou bedny na té terase, no, jak je bazén. No, já se jdu podívat, jestli tam nemám klíč od toho. Na ty jsou volně přístupný, ty bedny. Někdo chtěl tady ten pás odevzdat. Crazy, ne? Nebo kdo? Crazy, Na no. hotel. Já ho potřebuji dát Do hotelu. do hotelu, ne, do toho Na největšího, no na recepci. Ale ať se podívá Kvasa, Ne, Jo, já už tady mám. Bobeš, všechno. je tam Podívejte. klíč, Elena Gar. Do té garáže